Dámy a pánové, vítejte na oslavách 30 let katolického gymnázia. Ty dnešní oslavy a to dnešní ráno bude hlavně o vás. A tak, jak to vždycky na kávečku bylo, vy jste si to vlastně sami připravili, protože mezi vámi jsou většina z vás, máte nějaký talent a tak jste se rozhodli se ho nechat jenom pro sebe, ale přinést ho sem a ukázat ho ostatním. Šimon Benda, mimochodem sám také absolvent Třebického katolického gymnázia, odstartoval dvouhodinovou školní slavnost v divadle Pasáž. Té byli přítomni nejen současní žáci školy, ale také hosté či bývalí absolventi. Zelenina, jakýkoliv druh, ať už je to kydlubná řetvička, nebo možná vám známá řezíka, kterou možná každý z vás, nebo vaše děti, vaši spolužáci testovali na parapetu, tak je to, co si pod tím máte představit. Ovoce ve frontě na žusovač. První stojí pomeranč a šlupka už otlačí. Těší se, že brzo bude mačkán v žusovači. Hnedka za ním limetka ta strachného dává, jaký asi bude život, až z ní bude šťáva. Tak kdo je pro žusovač? Jedněte ten. Ruku dolů, ruku dolů, kde je pro modu? Tyjo, tak to je hodně, to je hodně vyrovnání, tak to je vyrovnání. Tak je to takový autentický, a když je to vypraný, že tam není ten donutil, že už je to jakoby kostýma, tak jako jo. Nemohla by tam být Jirka, že by si s tomu přičupnul. Třeba, trošku nasál ten model toho národního divadla. Stařec se teď fotil, ale nejen od slunce. Při každé klidné a hladké obrátce, kterou ryba udělala, zkracoval šňůru a byl si jist, že po dalších dvou obrátkách bude mít příležitost harpunovat. Ale musím se k ní dostat těsně. Docela těsně, opakoval jsem duch. But it makes me wanna cry. Českobratrská církev evangelická. Wow. To málo kdo, že jste všichni bratrská církev husická, jste tady. Jste jeden z mála, co to říká fakt správně. Super. Já ale tak jako tuším, že ta tvoje cesta k tomu stát se farářem nebyla úplně taková, jakože v 16, když jste jako se rozhodl být farářem. Bylo to, jak říká, jak jsi viděl vlastní plamínek, takové jako kouzlo nechtěného? Já bych řekl, že jsem takový trošku vedlejší produkt tohohle gymnázie. Šimon dal prostor talentovaným žákům i trojici svých zajímavých hostí. A věřte, nikomu se po dvou hodinách nechtělo z divadla odcházet. Nicméně program oslav, který už ráno zahájila slavnostní mše svatá v kostele Proměnění Páně na Jejkově, pokračoval ve škole v bývalém kapucínském klášteře, kde dneska katolické gymnázium sídlí. Nebylo tomu tak vždy a také se vzpomínalo. Na dobu, kdy se rozhodlo o založení školy, nebo kdy v někdejší škole na podklášteři začalo studovat prvních 49 žáků.
To vše budou nyní připomínat pamětní desky, které najdou v prostorách školy významné místo. Škola, jejíž zřizovatelem je biskupství brněnské, vypadá v současnosti jinak než v začátcích a její rozvoj stále pokračuje. Však také diecézní biskup Pavel Konzbul oprávněně držel po celý den spokojený úsměv na rtech a hodně dalších úspěchů popřál i zástupce města Třebíče, místostarosta Pavel Franěk. V podvečer zakončila náročný den přednáška Zdeňka Pruknera nad historickými fotografiemi školního areálu i kapucínského kláštera.